zdraví. Chlapci. Tak. Družba. Družba. Čau. Má to na to pojede dneska. Ten rok zpátky, teď zase malým klukem, který si rád hraje a který je s tebou. Yeah.
Jaký to jelo, Tome? Taky bylo z kopce? Jo. A jaký to jelo, Radku? Ježíku, co ta tvoje italská ta krasavica, to nechci říct do kamery, jak. A co Davidkovi? Jo. Ale jedeš tak jako smutně. No. Problema?